A ještě jedno rychlé video, já bych chtěl pogratulovat Wargamingu, protože tam, kam se jim za poslední, já nevím, 3-4 roky povedlo dostat tu hru, jakože udělat zhratelný, finery s dobrýma mapama, s dobrým matchmakingem něco, kde si nezahráte s osmičkou, protože je to plný BZT vole, s, s raketovými pohonama já nevím, samý Haldelnový bísty, vole, metko, který nemůžete probít, a.k.a. Iron Arny, já vím, že to dlouho nabí, ale prostě je to otravný, vole, s italskými td který jsou otravný hrát, ale je proti ním otravný hrát, takže osmičkový matchmaking je totálně nehratelný, takže Devítky, já nevím jak vy, já jsem permanentně v desítkách, ať, ať to hraju jakoukoliv devítku, to znamená z mojich deseti her z devítkách jsem devětkrát, vole, mezi desítkama, dole žádný osmičky, takže jakoby, matchmaking, Mua, bene, moto, bené, jako, a desítky, pff. plný, vole, VZ55, plný Chieftainů, plný, vole, Všech možných OP sraček, co si jen můžete přát. Pokud nehrajete OP sračku, tak si prostě nezahrajete. Takže další volé. OK, že jestli si chcete hrát nižší týry, fajn. Hrajte nižší týry. Jak to dopadne? Takže budete žrádlo permanentně. Já aspoň jsem žrádlo furt pro loutýry, ať vezmu 6, 7, 8, jsem prostě 9x 10 her loutýr, to znamená, že nepotkám já žádný loutýry, který bych já si mohl farmit, protože proč bych si já někoho farmil, když všichni ostatní můžou farmit mě, že? klasika úplná, že vezmu 6 a je to v průměru na 10 her, na 10 her já jsem 9x loutýr, a tu jednu hru, co mám být na topu, tak je to ten stupidní jednotýrový matchmaking, to znamená full 6, full sedmičky, full osmičky, full devítky, full desiny, který za mě vůbec nemá ve hře co dělat, prostě absolutní píčovina. Dále. Co se VG fakt povedlo, je dojebat mapy. Jako od verze 1.0 jsou ty mapy úplně tragický a Jakoby toho nebylo málo, VG prostě přidalo svý stupidní další mapy, které jsou úplně nehratelné, vole. Nějaký ten přístav nebo útočiště, nebo jak se ta sračka jmenuje, nehratelná mapa. Hranice říše, nehratelná mapa. Město duchů, nehratelná mapa. Prostě jsou to sračky, vole. Za mě jsou nejlepší mapy pro Malinovka, vole, samozřejmě bez stupidních retardů v Artinách, protože kde jsou Artiny, tam prostě si nezahrajete, vole. A když vás fokusujou, vole, z 40 bitev v 38, je to super, jako, fakt skvělý zážitek, jako, zlámat ruce, nic víc, nic míň. Nerespektuju žádného Artináře a nikdy nebudu, protože to jsou tanky pro dementy, vole. Takže pokud se chcete zařadit mezi uh, dementy, hrajte Artiny, hrajte BZ, 176, nebo se ta sračka jmenuje, atd., atd. a tak dále, a tak dále. A hrát FV 405, protože to může hrát fakt jenom úplný idiot. Vole. Tak. A co dále v Hajzlu? Jo, je tam hezká grafika, někde tam jezdí vláček, vole, jsou tam vlnky, bomba. Bomba. Co se hratelnosti týká za poslední roky VG, úplná sračka. Vole, to, že, nás, to, že nám dává samý skám, vole, za, za, reálný prachy, vys, vole, nějaký, stupidní zdroje v krabičkách, ty vole, kde vás toho vojebe úplně voníc ty vole, kdy koupíte, vole, v mém případě krabičky za x tisíc, máte z toho dva, vole, úplně zoufalý premiáky, vole, žádný premiový účet, žádný kredity, žádný víceméně goldy, kdy před rokem za tu samou částku já jsem měl double toho, co tam je teď, jako, vy to furt nikdo nevidíte, furt, vole, jim budete dávat prachy, ano, já jsem tam taky dal prachy, protože jsem nějaký ten premiák chtěl a protože prostě je to taková, řekněme, tradice, vole, na ty Vánoce si nějakou tu sem tam krabičku pojevanou koupit, tak to tam prostě člověk nalije, vole, navíc mi jako by pár tisíc úplně nezabije, takže fuck it, vole, ale prostě takovým způsobem, kterým se VGčku povedlo tu hru dojebat, prostě, že to je úplně neskutečný. O tom, jak je to cinkly, ani nemluvím, protože to snad musí vidět úplně každej. Úplně každý to přece musí vidět, jak ta hra je cinklá, ovlivněná, jak se to naklání vole těm správným žijou lidem, jak se to odklání tím špatným lidem a tak dále, a tak dále. Prostě ve finále by to si myslím, ne, nevím, komu to, to VG patří, měl by to prodat někomu, kdo to chce změnit a kdo se chce starat o svých hráče, protože Wargaming se o svých hráče očividně nechce starat, a nechce jenom vyjebat z peněz, prostě a to je všechno. Jakože bait greedy je fajn, ale bait greedy je tak, že to jde vidět na všem, co jako děláte, na každém produktu to už je trošku moc, vole. A když se to neodráží ani v té hře, že by to šlo k něčemu lepšímu, vole, v místo toho, aby přidávali matchmaking, vymazávali nebo přidávali mapy, prostě snažili se, aby to bylo ratelnější, tak ne, přidávají další stupidní tanky, který si vycucají z prstů, vole, dají si někde lajnu káčka, vole, vyhulí se, sežerou se jak dogi a, a dovolíme tanky, ty fule, to je prostě neskutečný jako ano, hraju to dál, i když na to nadávám, protože mě stejně jako vás zajímá, kam až to dojde, do jaký fáze, vole. už teď je to značně jako nehratelný, už jenom pro VIP je to rozhratelný, takže to je ještě takový moje rychlé poselství, takže si a, uživejte tu hru, protože já si ji fakt neužívám, vždycky, když ji dohraju, tam mám chuť někoho zabít, vole, doslova do písmene, samozřejmě řečeno, tak jakoby, ne doslova, ale Prostě ta chuť tam je, nedávno to odneslo prostě nějaký zařízení další tady, co je kolem mě, takže tak jako a kež by tam byl někdo, kdo by tu hru spravil, kdo by se začal věnovat nám, platícím hráčům a nenechával by tu hru prostě padat. Oni tam jsou samozřejmě fiktivní boti v té hře, fiktivní takové další věci, aby to nevypadalo, že ty hráči odchází, přitom odchází ty hráči víc a víc. A já se jim nedivím prostě. Když vás někdo vojebává, tak jako na to máte trpělivost vlastně nějakou dobu, ale po nějaký době si řeknete, hele, do ostvádete jdete do hajzlu. Tak to prostě je. A ve to je bohužel jedno, že přechází o hráče, který tam jsou, já nevím, x 10 let, jako. A snaží se něco budovat v té hře, snaží se něco dosáhnout. Bohužel většinou, když se v té hře snažíte něco dosáhnout, tak to se vám akorát vyjebe, no, takže. Takže tak no, takže to moje ještě dalkový slovo, té tý stupidní hře, která je prostě dojebaná ze všech úhlů pohledu a ten, kdo říká, že ne, tak je hloupej nebo, nebo naivní nebo ovlivněný. Jako. Prostě to taky, ať se vám to líbí nebo Tak čau.